Za klůzovem ohník plané, ležá tam tři koně vrané. Hoří ohník, hoří, nic ho neumoří. Kde se cesta krůtí, leží Martin skutý. Kde je jaseň rozvitý, leží Ondřej pobitý. Kde sa sosna košatí, leží Michal zaťatý. A kde není chodníček, leží mrtvý Janíček. Mrtvý leží Janíček, ten nejmladší zbojníček. Ten nejmladší chlapec horní, kvetem tam kvítí polní. A v tom kvítí ohník hoří, ani smrť ho neumoří. Horů větr zadul, javorník sa křivo nahnul, zbojník z něho dolů spadnul. Hvězda lichým stříbrem zvoní, zbojník šikmo hlavu kloní, mokrá růža mu z ní voní. Kde je havran v noci sám, leží černý kapitán. Poprvý raz višňa mladá, po druhý raz lístek padá, po třetí raz. Po třetí raz člověk dolů padá. Po první raz milovaná, po druhý raz opadaná, po třetí raz samoučka a sama. Za klůzovem ohník hoří, ležá tam tři koně dobří. Ležá tam tři koně mojí, nikdo už jich nenapojí. Nevrátím sama, Molenko, z tého rozcestí. Nepotěší mě tu nikdo v takém neštěstí. Nic se tu už nepřihodí, havran horu zná. Věky o samotě chodí, sudba zbojnická. A tož tak vám, mamulenko, synek uhynul. Už se vracá, přikryli ho Kalinu. Kalinu ho ovázali, kde je horní les. Vracá se vám, synek malý, naposledy dnes. Zbojil jsem já, zbojil, však už nejsem živý. Byl jsem dobrý zbojník, oni spravedliví. Zbojil jsem já, zbojil, ale nedobrého. Nevyzbojil jsem si světa veselého. Za Rožnovem tmavá hora, tam je suchý peň. Tej hodiny, moja milá, radši nespomeň. Nezalamuj ruky, muselo to být. Však já drobnou hvězdu budu přichodit. Ani porůbaný nezapomenu. Z hory budu svítit hvězdu zelenou. Thank you.
za hážovků roste tenká bylina, jedno srdce lidské si tu vzpomíná. Za hážovků roste drobný maří list, prázdným nebem odlétají ptáci dávných hnízd. Za hážovků roste višňa divoká, když nestřelá do hlavičky, střelá do boka. Kdo to snuje liščí skok, kdo to šidí večí krok? Půlnoc bije, divná věc. U dveří je myslivec. Přichodím, když je ti sladko. Vydaj mě to, nek stěňátko. Úzkost skočí z noci žluví, ach nebyť tej černej smlouvy. Z rána, jak se obudíš, cestě něho položíš. Hrůza všecku krev jí vzala. Co jsem já to udělala? Kemu jsem se podepsala? Ze tmy kulich naříká, ona letí, utíká, letí vodu kamením, letí ostrým malením. Kde jste, kdo dobrý? Rozsviťte. Robátko malé, pokřtíte. A jí bych se pomodlila, kdybych ještě dobrá byla. Ale takou, jak jsem já, nevyslyší Maria. A když ona nepomůže, kdo ňa ještě slyšet může? A když ona nemá moci, kdo ně přijde ku pomoci? Slunko už jasné chodí, bílý den po hoře vodí. U horní cesty Poměnka leží tam mladá maměnka. U horní cesty Hřebíček leží tam malý zbojníček. Ležá tam, ležá bez lidí a nikdo už jich nezbudí. Ležá tam z jitřní hodiny, čistí a nevinní.